Začalo to tak nevinně, začalo pršet, zatáhlo se. Když manžel už odvezl auto na kopec, tak to byla chvilka, měli jsme zalité schody a už se začala valit voda do domu. Zatopený jsme měli doma celý spodek celého domu, takže jsme všichni honem utíkali nahoru, vynášeli jsme věci, které jsme potřebovali, ty nejdražší nahoru, že elektroniku. Kdybych teda vylezla domů před dům, tak vodu mám až po krk. Doma tam je bahno všude, to se musí všechno vystříkat a pozametat ven a všechno vyházet.